Wake up, follow me. The stalker's here. It will kill us. We need to find and use the switch to reach the elevator and get out of here. Don't forget, never look at the stalker. Vítám vás zde u nového let's playe, nebo spíše u nové mojí hororové hry, která se jmenuje Stalked. Víte, že je to úplně nějaký pátek, to byl nějaký mod na Doom 2, 3, to je jedno. Follow the soldier, máme následovat tuto vojáka, find and use the switch, najdi a použij tlačítko, reach the elevator and escape. Použij elevator, to je výtah a uteč, takže nějaký vtip toto, nebo co to je? Mrkáme, to se mi vůbec nelíbí. Tak co, vole, budeš něco dělat? What the fuck? Hahaha, se na nás hezky směje. Hele, dáš nám nějakou zbraň? Ty šoulinátore. Je to mrkání vadí teda. Stane se tu něco, nebo jako... Ty vole, co to je? What? Co to bylo? Co to tam... Aaaa, co to je? Ty vole, co to je? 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 Kde to je? Hej, ty jsi mrtvej nebo živej? Kde je ta obluda? Dejme tu brokovnici. Shotgun seems to be destroyed. Zničená. What? Jako, co? Kam mám jít? Tam bylo, že mám najít nějaký tlačítko a ujet s výtahem, ne? Tak se tu nějak porozejdeme. Tě vidím, potvor. Do tady jsme přišli, co tady půjdem? Třeba tu tady. Uvidíme, co tady na nás vylítne. Zas to svině. Tak půjdeme třeba kole. Sem. Jo, sem půjdeme, uvidíme. Třeba na nás ta svíňa vyběhne. Hej, ale to má takhle házet těma rukama. Nebo tu je nějaký bug. What the fuck? Ty vole! Co to? Proč to spadlo? Já jsem se lek. Tak co máme tady? Bych aspoň věděl, kam mám jít, ty vole. Tak jsem určitě ne. Že bude to nějakou mapu. Mapo! Máš nohy? Help me. Help me. Me too. I need help too. What the fuck? Já nikomu pomáhat nebudu. Ty vole, tady je krve jak z vola. Tak myslím, že jsme za chvilku mrtví. Už nemůžeš, když začneš dýchat. Ty vole, on už nemůže sprintovat. Taky vydrží hovno. Mám takový dojem, že chodíme v kruhu. To možná dojem nebude, to bude možná realita. Ježišmarja, ty vole. Přidej. Ještě tady je zeď. Mámila chytáraní vlak, pracuje celý den a pak se, what the fuck? Hlava.
A pak se vrací domů a by mě viděla. Hele, to je switch, to je tlačítko. Aby. Yes! Máme výtah. Mámila chytá ranní vlak, pracuje celý den a pak se vrací domů, aby mě viděla, jak fandí Manchester United, tomu nejlepšímu týmu. Woohoo! To bylo dobrý. To bylo zatraceně dobrý. Now baby, takes tomorrow train. To je něco vybavné. She works for 9 to 5 and then a dál tu čas neumím. Oh, to se naučím. Tak a teď musíme najít ten výtah. Sakra. To by bylo, aby jsme nenašli výtah. Jsme si zaspívali krásnou písničku v češtině i v angličtině. Hele, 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 tady toto, to bylo zavřený, tuto. To bylo zavřený. Ty vole, to je ta potvora. Půjdeme, hej, what? Ty vole, teď nevím, odkud jsem přišel. Půjdu sem. No tak sem nepůjdu. Hej, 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 where I am, do prdele, já už nevím, tady je slepá ulička, já myslím, že se máme jít, když se to otevřelo, půjdeme tam, tam jsme ještě nebyli, jestli to tam jde teda vůbec jít, doufám, že jo, já nechci další slepou uličku, a mohl by být nějaký jumpscare, chci si zaječet, ty vole. Viděli jste to? Mně něco šáhlo na hlavu. Nedejchej, vole, já pak myslím... Hej, já už nevím, kde jsem. Ty krávo. Já se lek. Ty vole. Už vím, proč se nemáme koukat na ty stalkery. Protože jsou ošklivý, těsivý, nechutný a strašně debilní. Takže teď bych řekl, že se musíme vrátit zpátky a hledat ten výtah. Tak se jako vrátíme zpátky. A najdeme výtah. Ohoho, výtahu. Kde jsi výtahu? Já mám pořád za to, že měl být tam, jak se otevřeli ty vrata, jenomže tam fakt jako nic nebylo, to jste viděli sami. Zkusím to tady teďko. A jsme ještě nebyli. Ježiš, nedejchý, pořád to běž, ty odsasníku. Ježiš, on to běhá nad náma. Nesmíme se zastavovat, na to už jsem taky přišel. Hej, tady žádná chodba nebude zase. A tady něco je. Vypadá to jako výtah. Hustý. Jedem, vítám. Jedem. Jedem, jedem.
Má milá chytára divák, pracuje celý den na pak, se vrací domů, aby mě viděla, jak fandí Manchester United tomu nejlepšímu týmu. Woohoo! Jsme nahoře. Haló. Už tam budem? Ne. Už tam budem? Ne. Tak už tam budem? Ne. Ježišmarja, ono je to tady. Ježišmarja. No je to okolo mě. Hej, vole, výtahu. Buď už nahoře. Trolali, trolena. Sakra. Já ti říkám. Oh. Shit. Já myslel, že už je konec, když vyjedeme výtahem. Ono to stále pokračuje. Ty krávo! Tak to bylo hodně hnusný. Ale fakt hodně. Pokračování. Příště bude? Ne, nebude. Mně už to stačilo. A já to úplně čekal prostě. Ty vole, říkám si, to je ty vole chodba jako svině. Tak tam určitě musí něco vybafnout, ty vole. Ano, ještě běží titulky, na to jsme fakt čekali. Říkal jsem si prostě, ty vole, chodba, to už prostě musí něco vylítnout. No, ty vole. A než jsem to stačil vám říct, upozornit. Baf! A byl jsem mrtvej. Programming Hendrik Schiffer. To byl nějaký Němec určitě. Powered by OpenTK QuickFont Earclang. To si čtete sami. Já vám jenom řeknu, že jako na to, jakou to má grafiku, tak je to celkem dobrá hororovka. Fakt dobrý lekačky jsou tam. A mě ta poslední tam mě dostala teda úplně. A pak ještě teda, myslel jsem si na začátku, že dostaneme tu zbraň. Budeme prostě stalker buch, ty vole. A ono hovno. To se občas stává. Takže, co poště k tomu říct, to nějak urychlit? No, nejde to jedno. Normálně si to můžete stáhnout na internetu, já nevím teď přesně, kde jsem to stahoval, takže se pokusím najít nějaký odkaz, jakýkoliv na to. Byste si taky mohli zahrát. A jsem chtěl ještě říct. Jo. Připravuju další už hororovku, snad se vám taky bude líbit. Vůbec nevím teď, jak se to jmenuje. No, to uvidíte. Uvidím jestli já s váma, protože fakt si to nepamatuju. No a tady už je speciální poděkování. Takže pokud se vám tohle video líbilo, nebo moje ječení spíš teda, tak mi můžete dát like, pokud napíšete nějaký komentář, bylo by to fajné. A kdo nemáte ještě odběr, tak ho určitě dejte. Restartovat už si to fakt nechci. Mně už to stačilo. A ještě mi zbývá vám říct naschledanou, a nebo čau, zdar, jak to chcete. Takže třeba čágo bágo, šílenci.